Tu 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 tu. Dost už, kámo. Dost. Takže všechny tady Aaron. Já vás tam u nového videa. No, lidi, vítejte zpátky u Urského světa. Proč jsem nenatáčel taky pár dní? Já vám to řeknu jednoduše. Já jsem to blbnul s mým kamarádem venku. On se zranil, takže teďka až můžu natáčet. Jo. Je to divný, když se nad tím zamyslím. Každopádně, v minulém dílu, pokud si pamatujete, tak jsme získali hromadu druhů, včetně jednoho z mých favoritů, Carnotaura. Jo, Carnotauři, tak ty jsou hodně dobrý. Dost se mi líbí. Chvilku se mi to bude načítat, vydržte. Počkej, to je... Kam to raid? Já můžu raidovat? Jo, takhle. To je Indominus Rex. Ty vogo, já bych tak rád. Ale co seš ty? Nějaký Maximus. No hello. Mikroraptory. To se dá dělat, že jo, dám si. Tady se na to. Trefíme ho dozad. On to vypadá jako celkem vtipně, když utíkají, ale jako trefují se hrozně špatně. Hlavně jak jsou malí. Když jsou mikro. Tak jako to se chytá jako fakt hrozně špatně. No. Tady máme druhou bandu. Jasně jak mrňousů. Tak uvidíme, jestli chytneme tentokrát. Tak, hop. 39, ale lidi mikroraptory, jak se blbě chytají, tak není třeba u Carnotaura, že prostě párka střelíte, super, máte ho. Tady jako musíte fakt to mít nějaký aim. A co seš ty? Nejsi ty Indoraptor? Ne, není to Indoraptor. A pokud to není Indoraptor, tak na stranu. Jedinečný epizoda bude hlavně o fajtění. Když jsou nějaký žáby, nechci žábu, tak. A jinak jako nic zajímavý, jo. Jsou doslova kousíček ze Allosaurus. To vůbec není zlý. Tady jsme získali nový ten. Něco nového prostě. Tak já si můžu něco kliknout. Do toho Carnotaura. Super. Tak. A jak ho teďka vidíte, tak zároveň víte, že máme i tohle odemčený. Pokud koukáte na tohle sérii, tak víte, že už tohle jsem odemykal minule. A ještě tadyhle achievementy. Pozbíráme si pár achievementů. Otvíráme si to, co chceme. Mám speciální dárek, že jo, vezmu si. Já mám rád speciální dárky. Tak. A teďka, když se vrátím semka a podívám se dolů, tak tady máme našeho Suchomimuse, takže jde se vylepšovat. Teďka, když se podíváme semka, tak si můžeme vzít rérkovej tenhle. Vzít prašulky, money prašulky. A tady máme T-Rex. Takže coiny jsme dostali. T-Rexe. Dracorexe. Ty neznám, ale. Dracorexe, tak toho neznám.
Počkej. To je ten Indominus. Tam je další. A jinak nic zajímavého tady není. Takže víte, co jdeme dělat. Dracorexe. Naše oblíbené, jo. Je to něco jako... Zapomeňte na to. Já teď už nevím, co říkám lidi. Je večer. Jsem napůl mimo. Mozek mi nemoskuje. A máme T-Rexe. Ten je hrozně dobrý třeba. A máme i nový úspěch odemčený. Evolving. Evolving Science. Teďka jsme bronze. Super. Tak ale. My si tady můžeme i kliknout svůj tým. Takže modify. Tak done. Víte co? Tato epizoda byla hlavně o bojování. Takže jde se semka. A je čas zaútočit. Jdeme proti Velociraptorům. Takže uvidíme, kdo je silnější. Můj Dracorex nebo nějaký Velociraptor. Rychlý. Když jsme prostě v této hře moc napřed. Jsme moc rychlí. Tak. Teďka půjdem. Teďka bych zkusil jako znovu náš dobrý tým. Lidi na začátku, když jsem úplně začínal, tak polovina těch možností tady nebyla. Tak zkusíme teďka našeho Megalosaura. Dinocheirus. Nějaký Cheirus, ale tak to bylo rychlý. Tak, krása. Good. Tak teďka pozbíráme odměny. Vezmeme si i odtud nějaký odměny. Nějaký suprový. Vezmeme si spásu tohle. Co tam bude dneska? Co si myslíte? Uvidíme. Tak jo. Skolosaurus. Doidicurus. To je přerostlá panna. A tohle? Stegouros. Stegosaurus smíchaný s něčím dalším. Tak vytvoříme nový druh Skolosaura. Takový Ankylosaurus. Poddruh Ankylosaura. Tak. Vezmeme si všechny achievementy, všechny odměny. Vezmeme si všechno. Tak. To bychom měli. Ale, starý známej. Megalonyx. Toho beru, kámo. Jde se na to, lidi. Jste na to. Prčic. Já nevím, jestli jsem stihl. 50 na ní bylo třeba, ne? Já nevím. No, 100 na ní bylo třeba. Tak jsem se ho nezapamatoval. Ale hele, ty ptáčci malí. Potvory. Aspoň 26, ale máme. Lepší 26 než nic. Lepší než nic. Tak. Máme další. Jo, to jsou ty žáby. A jinak... tady jste. Ty vogu, ještě 46. 46 a máme to vyhraný. 40 ale. To není špatný. Tak jenom otázka, bude to stačit? Nebude, co? Kámo, takový kousek to nestačil.
Jako o kousek, to nebylo jako o nějaký viditelný kus. Vylepšíme tady Triceratopse. Teďka vylepšíme Glyptodona a Stegosaurus. Tak. To bychom měli. A jinak tady už nic jiného nevidím. Maximálně zase ptáčky, které jsou sakra daleko. Počkej, tohle nemáme. Kámo, hele. Gallimimus. Lidi, tam jsou dinosauři, který byli v Jurském parku jedničce. Jak tam utíkali tomu T-Rexovi. Jako myslím, že to byla jednička. 104. Víc než jsem chtěl. Takže jako dobrý. Tak, máme Gallimim. Tak tebe máme? Co tebe máme? Máme. Tyjo, tady je nejenom Stegosaurů. Co ty? Ty seš u hranice. A tebe ještě nemáme, Iguanodone. Já jsem... Nice. Stihnul jsem to. Máme na to, abychom ho vytvořili bráško. Dobrý. Tak. Iguanodona máme. Teďka je tady vytvořím. Iguanodon. Pokud znáte filmy, ty starý animáky o dinosaurech, to je ono. Jo? Gallimimus, to když znáte Jurský park. O tom vím, že v Jurském parku fakt jako byl. To není jenom můj výmysl. Teďka skočíme sem, podívám se, co tady můžeme udělat. Vedení mise. Neřvi mi tady. Je večer a tady bude vyřvávat. Pardon, kápo, nemůže to vědět. Nemůže to vědět, ale jako... Tak. Stat strike. To nevím, co je. To je blue. Really. Oni chtějí, abych šel proti blue. Reximu a Bumpy. Všechno jsou epici. Ani náhodou. Strike event. Tady už bych to i mohl zvládnout, ale radši to zkoušet nebudu. Zkusím ten nejlehčí. Tak. Já jim ukážu. Začetolo. Velociraptor. Taky cítíte to Velociraptor power? Sílu našeho Velociraptora. Já ji cítím na míle daleko dneska. Glyptodon. Tak jo, proti tomu jdeme. Proti Ty hade. Tak to ne. Iritátore. Sežer ho. Ale hnul. Eromotreus. Nebo Eromotreus. A to nepřečet celý. Ermo něco jsem přečet. Jo, on má prioritu, on si může kamuflovat. On to může dodgenout. To ale neznamená, že mu nemůžu dát kritikál. Období křídy ale ještě neskončilo, kámo. Sucho mi musí na tebe. Ne. Ale koukejte, jak mám. Já jsem měl tak málo healů. Víte, co to znamená? Že to budu muset zkusit znova s někým silnějším. A já nemám koho silnějšího. To byl nejsilnější jednotku. Jako minule jsem se taky s tím celkem jako pral. Počkejte, ale... Já si musím tohle. Co? Je maximum DNA. Kolik potřebuju? No, jako málo. Takže co? 240. Kopnu tam tohle. Tak.
Teďka už jenom... Já nevím už, co budu dělat dneska. Dnešek má být jako v bojování. Takže jdeme do toho. Tam si 2 tam hodím. Tak. Dracorex. A kdo jde další? Proti Velociraptorovi. Tenhle taky ale není jako slabý vůbec. Možná jsem měl získat DNA pro něho. Jako kdo ví. Tak, takže tohle to máme. Zkusíme tohle z toho lidi. Nová lokace. Oh yes, to je to, co potřebuju. Já chci odestovat deltu. Mě zajímá, co dělá delta. Přece jenom, musí být silná, je to jeden raptor z celý jako družiny. Takže delta tam. Skolosaurus. Nějaký impact. Nullifying. Něco s nulou. Nullifying. Asi. Kamo. Já jsem ho chtěl kousnout. A teď už ho jako nebudu šetřit. Tak jo no, když to musí být, tak a potom půjdu s těma nejsilnějšíma. Jsem chtěl vědět deltu, co dělá. Proto to má být lehký. A ono prd. Kamaráde. Pojď. Jsi nejsilnější. Jde se na to. Kouknu tam z začátku Carnotaura. A máš to. A ať už si mě nepřeje. Tak. Hádejte co. Teďka můžeme vylepšit Raptora. Dělej. Mě to zamrzlo. Ježíš, ne. Dobrý. Jsem to rozchodil. Tak Raptor. Další evolve na Raptora. Něco na Allosaura. A díky tomu, že teďka jako máme takový dobrý tým. Tak. Starý známý. Ještě dneska vás ulovím, ale. Ještě dneska seš můj. Ještě dnes. Nice, 28. To je dobrý. To už, jestli nevystačí ty vogo, tak já se z toho zblázním. A to musí vystačit. Vystačilo to. To znamená, že já teďka si vytvořím nový druh. Mikroraptoři. Tak. Výborně. Rovnou je otestujeme. Mikroraptory. Když už je tu máme. Jaký Diplosaurus, nebo co to je? Jo? Co to dělá? Ne. Ovad. O. Tak. Teďka nemůžeš nic. Oh yes. Dracorex druhý genom. A koho to zajímá? Už leží. Jak tam letí sám, chudák. Ale že jo, v laborce můžeme udělat další, takže... Nějaký geneticky modifikovaný.
Zajímavé. A víte, co je zajímavější? Dinosauři jsou zajímavější než nějaký mutanti. Lepší jsou opravdu dinosauři než mutanti. Ano lidi, to si pamatujte, že když něco stačí originálu, tak je to fakt dobrý. Ale musí taky někdy nechat originál bojovat proti tomu, co je silnější. Každopádně lidi, teďka nám to vyšlo dinosaur na dinosaura. Takže začneme raptorem. Raptor proti raptorovi. Jo, dobrý hápka. Dobrý hápka. Opět přežil. Ty mikroraptory jsou hrozně roztomilý, titěrný, malý a zároveň takový zákeřný silný. Já mám rád takový dinosaury, když jsou na mé straně. Jako moc mám rád takový dinosaury na mé straně. Tak. Jak můžete vidět, tak je to jen to dobrý. Ale pokud jste viděli pozorně, tak tady máme Skorpia. A máme na něj připravený... Kam to půjde? To půjde. Na tohohle z toho by se mi to hodilo. Akorát, že tam jsou raptoři, to jsem nedomyslel. Tady jsou raptoři na ty. Budu určitě teďka za chvilku. Každopádně, tady máme nějakou želvu. Za tebou je želva. A tady. Melandia. Tak snad bude pomalá. 58. Tyjo, dobrý. Jako dobrý. Tak. Takže na želvu to máme. A teďka vemu velociraptory. Tak 91. Na jednom velociraptorovi to je dobrý. To je jako slušný skóre, no. To je jako slušný skóre. Tak. Teďka si veme. Tak. Krásných 84. Za mě dobrý. Tak. A teďka, když se podíváte, jsme opět blíž 10. úrovni Raptora. A na 20. budeme moct udělat Indomina a z toho pak Indoraptora. Mého favorita. A na to si budete muset počkat do díl, protože než do toho Raptora dostanu, tak chvilku bude trvat. A do té doby pojďme se nepodívat a pojďme bojovat. Poslední úroveň na této stage. Nebo poslední stage na této úrovni, nějak tak. Well, kdo ví. Takže 3 kreatury. Raptoři. Do boje. Velociraptora. Dinocheirus. T-Rex to potáhl. T-Rex to... T-Rex to zvládl. T-Rex to zvládl. Pardon. Tak máme tady novou část. Vylepšíme dinosaury, který vylepšit můžeme. A let's see, jak to vypadá. Ten z tebe taky můžu vylepšit, tak tě vylepším, že... Tak každopádně lidi, tu část budeme prozkoumat. Až v příštím partu. Dneska jsme toho stihli dost. Takže mějte se a zatím čus.